Jindra je psychicky na dně. Počkej, zhodnotíme. Vstávej! Kouk, počkej, kdo to je? Ne, to je Terka. Proč já radši nejsem youtuberem? Oh, nazdar Terko. Ahoj Jindro, přišla jsem si pro elementy. Já jsem hned říkal, že ty hranty utopíme, ale ty ne. Jindřichu, takhle o Ignácovi a Gertrudě nemluv. I zlové. Tak já ti děkuju a uvidíme se za měsíc, až budu potřebovat další prachy. Zatím se mějte kofr jeden dubovej. To je dobrý, ty vole. Z toho svýho čagana se strčil. Ale matka má lepší prdel. No což, když jsi tak pojď přiložit trku k dílu. Teďka tady kutám plastovou motiku. Jo, promiň, já musím do hospody, tak čau táto. Jindro, Jindřichu, kam utíkáš? Co jsi ty sakra děje? Ale já chci se tvý na žluto. Prosím vás, pane Němčor, pochopte, že žlutá je celkem drahá barva. A v dnešní době se strašně těžce schání. Proto navrhuji, že tu zeď navrhuji na červenou. Protože červená je prostě super barva a basta fidli. Takže přestaňte vymýšlet a zavřete ten svůj zobák laskavě. Was ist das? Ich si vás najmu na vymalování baráku? Vy mě tady urážela jako nějaký kus šnicl. Já bych dala zlatý Auschwitz za tyhle keci byste šli. Takže, pánové, ještě ale... jednou mě naserete? No, co by udělal? A udělám s vámi takovej sekec maset, že si tady den nesenete na prdel. O čem ty už někecaj? Němčor chce vymalovat barák, ale má keci. Jakou barvou? Ta německá paprika si usmyslela, že by ráda žlutou. Tschechischen Arschlochenbande, já na vás seru! To je dokonalý, ty vole. Jo, taky malujeme na hnědo. Hnědo je taková novodová barva a rozhodně budete být na tom největším kundolapu. Mi názíte ovna na barák, nebo co? Přesně tak. To je nová revoluční technika malování domů, pane. My vám doslova nasereme na barák. A nemyslíte si, že vás ošíme. Právě naopak. Nabízíme lejna na největší kvality, které jsou z celého světa. Teď se nás jaký kakanec si vyberete. Naši předělaný pracovní si ho pak ručně nahodí na barák. To zní fantasticky, ba ne, výborně. Už od dětství jsem snil, že budu mít hnědý barák. Víte, kdy se do toho můžete pustit? Můžeme začít i hned, pokud nám na to dáte dostatečné finanční prostředky. Jakmile budeme mít dostatečnou sumu, tak začneme. U starýho šniclu, kolik? 250 tisíc miliard zlaťáků a ani o stříbrňák míň. No co vy na to? Dobrý obchod, ne? Ten spermožrout by se už konečně mohl rozhodnout, nebo tam tady stát celý den. Tak víte co, hoši? Já bych se šel ožrat. Ty jsi úplné DGčko, more. Prostě tady počkáme na pokyny a potom půjdeme vymalovat ten barák. Jestli tenhle šnicl bude ještě kecat, tak ho takto uzemním, jak krtka. Sakra, Šulislave, však víš, že jsem po amputaci. Uklidněte se, děcka, dostal jsem nápad. Tak schválně. Půjdeme si za tu šopu ubalit brko, dáme kýbla a potom půjdeme na ten barák. A potom, až se vrátíme, tak už budou určitě dohodnutý. Sakra, Bohušu, ty seš ale kebuleca. Rozhodně beru. Bohuši, se mnou nepočítejte, já jsem v podmínce a navíc mi to stará zakázala. A ten lip-sync sedí, ty vole, to je profi. Já jsem brko nikdy vlastně ani neměl. Co když mi z toho třeba upadne noha nebo můj Terez oběc, ha? Ale no tak, jediné co, tak začneš volit Ivana Bartoše. Nebuď taký přesně sralec a pojď s náma. Aha. Takže, co? Jdeme se zhulit? Šulislave, ty jsi tady v pohodě. Hele, brko, jsem si nedal, ale něco, jo? More, tak jsi prasečí bimbas, nemáš náhodou podmínku? No, a to je problém. Výborný, všichni jsme zhulený a máme jít malovat barák. Slzí mi oko? Koukej na tu čiču. Jindro, běží prohnat. Ta má dobrý vemeno. Šulislave, ty prase jedno. Paní! Dobrý den, paninko. Jak se máte? Chlapče, máš nějaké rudé oči. Jen mi tak napadlo. Máte vy ženský taky mezi náma koule? Protože přesně tohle tvůj manžel vykládá fajn do ujídu. Co tam ten můj kůje zapikle?
To je mi v celku u kekelu ty centrifugu jedna. My tady mám zkráceně malovat barák. Takže auf Wiedersehen, ty vymeno jedno vycuslí. Oh my god! Co ty mi to tu vykladala, mladý muž? Ženská, máme tady malovat vašu chatrič. Jo tohle, to nemám problém s tím. Feel glick, mladenec. No čus. Jsem to nejvíc ošéfil. Papi! Děkuji za Subíka, Simiel. 7 měsíců a Junkero, děkuji za 2 měsíce. No tak se na to vrhneme, ne? Ale tohle je dobrý zboží. Jak si vlastně lák koule z hovna vůbec? Sleduj a uč se. Uděláš kouli a podle Fibonacciho posloupnosti to tam takhle mrzkne. No, aby z toho tvého toulu nevystral třetí oko. Šup tam s ním. Aha. A oči, víte, jaký je rozdíl mezi toulem a naší prací? Žádný, stejně to je o mě. Držu. No. My jsme malí reakci. To nesmí vidět Vojta tohle. S naším domem, chlapi! Malujeme ho na přání tvého potříka, ty jeden futrále. A až skončíme, tak zmalujeme ještě jednu věc. Tvoji mámu, ty bavorský bastarde. Ty se hned omluvit, nebo já namlí to bratvost. Poslouchej ty kohute vypelíkany. Na tuto práci si nás najel tvůj potřík. Tak si zavři chlebárnu, nebo ti tam přiletí takový malý gešenk. Kurva, mám hodnou piča. Fuj, a dost. Kurva, jedna, ty ašlo. Kamen zjíbite. Kamen zjíbite. Dostaneš pojď ještě jednu. Já to sedla na hrnec. Tak pojďte, víš. Au. Oh, tak se pojď! No pojď si, já! Já vstávala, hýfe! Pojď si taky! Já, pojď! Pojď, dej mi! Kurva, au! Pojď, jaj! Zdoušíš! Au! Moje ruka! Já tuhle vesnici už jebu! Já tady podpálím! Jindro, ty čuvávo! Podpálím to tady! No, hejte mi trošku jim z rukou. Hejte lidi, pojďte se schovat. Vy se přijeli teď kokor. Pojďte se schovat. Hejte lidi, počkej, kam ty jak budeš? Odpála zatnicu, sem nepůjdeš, vypadni ty kriple, vypadni. No vypadni a už se nevracej, kriple. Vysmahni odsud. Ohni žence, já ho skapu. Za mnou, prdelko! Ano, prdelko, prdelko! Co prdelko, prdelko! Pojď! Vy si jste na půjde, to bude rezistentní! Maršas! Prdám na toho, najdu si nový rodiče. Já umřu! To je taky na hovno běhat s mečem! Alice, tady děkuji za měsíce. Tady se buď tam ticho. 500 korun. Au! Do prkení ohrady. Tony, kupte si knížku Kýrši, to dobrý náboženství. To je nějaký hinduista. Pani, rychle na toho koně a pryč, pryč, pryč. Pani, výborná práce. Naprosto parádní. To je trailer na oficiální dubbing, ne? To je fakt paráda. A mrdejte tam tu nula i kůčete. Nepočítejte, hoši, já jsem v podmínce. A navíc mi to stará nezakázala. Proč je červená, je prostě super barva. A basta fidli! Ježišmarja.
Takže zavři chlebárnu, nebo ti tam brzo přiletí takový grešenk. Grešenk. Co ty intro? Jsi pič. Ubiju tě banánem. No i sorry. Ale Nuget už dočural.